Nám něco řekni o svým prvním vrtulníku. Byl pěkný. Byl pěkný? Tak se podíváme, jak byl hezky. Tak první Martinův hlad. Ocas? Ozubení na ocase bych to typl. Trotl hold. Jo, tady je ozubení u hlavního kola, na tom malým. Vidíš? Tady na tamhle. Jo. Jaký jsou pocit z prvního letu? Myslel jsem, že tam vydržím díl. Pondělí na Halimaní sraz? Asi. A to je tím větrem. Jasně. Musím trénovat za většího větru. Ale to byla levná havárka ještě. Asi za 100 korun, ne? Hlavně vračí od. To mi těch 9 minut dokáže, tak stačilo.